na jistotu. Ahoj, přeju všem krásný vánoce. Ahoj, přeju všem krásný Vánoce, užijte si je s rodinou, ať dostanete po stromeček to, co chcete. A chci vám popřát i všechno nejlepší do nového roku a hlavně ohromně poděkovat za tenhle rok, za vaši podporu, veškerou aktivitu. Děkuju moc, užijte si Vánoce, no a co by to nebylo za Vánoce, kdyby byli bez fotbalu. Ještě jednou šťastný a veselý, děkuju za podporu a těším se na vás v dalším roce. Ahoj! Nás vyhodili ze hřiště z umělky, chtěl jsem dělat golmanský video, tak tady máme aspoň takovýhle provizorní tady z umělky první generace, ale fotbal se dá hrát kdekoliv, aspoň si hrajeme takovou trochu tu fihu street. So you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the gold. When he looks in her eyes, he gon' know he is safe when she says, Vánoce všem.